ze Švýcarska, jeden z Brazílie, jeden ze Španělska, jeden z Dánska a jeden z Iránu, přátelé, to se těšte. Takže já je budu teďka jedny po druhé pouštět a vy je bouřlivě přivítejte. Se startovním číslem 14 České republiky, David Konará! Ještě jednou. Pojď, kamaráde. Jo, vidíš to. Tak, dámy a pánové, všech 24 jezdců, kteří se nám probojovali do dnešního semifinále, nastoupených čistě pro vás. Pořádně si zapamatujte jejich ksichty, ať víte, komu fandit. A já doufám, že jim teď uděláte pořádnou atmosféru, pořádně jim zařvete a pozbudíte do dnešního snažení. Pořádně jim zařvete teď! A teď, pánové a dámy, můžete klidně v pohodě odjet. Děkujeme moc krát představení všech jezdců, jezdkyň máme za sebou. Tihleti všichni se utkají
o posty v zítřejším finále 10. ročníku VTech Czech Stunt. Takže klidně, a pokud jsou ready, můžete odjet, ať můžeme přistoupit v první show dnešního programu druhého dne letošního ročníku. Díky moc krát, že jste tady. Tohle jsou ti nejlepší z nejlepších, který uvidíme ještě lepší v zítřejším finále. No a samozřejmě velký dík taky patří všem partnerům a sponzorům celé téhleté akce. Protože bez nich bychom nemohli pádat tuhle legendární akcičku z největší akcí na světě. Největší akci z tady v republice, v Evropě a světě všude.